Přátelé, já vás zdravím u dnešního videa a dneska je to, přátelé, prozkoumávačka menšího baráčku, který se teda nachází na neobvyklém místě. Je to, přátelé, ve starém městě, zde máte název v rohu, přesně kde to je, najdete dole v popisku videa, tam máte mapy, kde se to přesně nachází. Jenom neobvyklé místo je, přátelé, tak trošku na hřbitově. Tento baráček za mnou je to opuštěný, nikdo se o to nestará, připadá mi to tak, jako kdyby to bylo napůl na spadnutí. Není to jako jediný, co tady je. My se samozřejmě půjdeme podívat dovnitř, já už jsem tam nakouk teda a nevím, jako k čemu to slouží, jestli to slouží jako sklad hřbitova, nebo já nevím. Každopádně je mi to takový záhadný, protože na hřbitově opuštěná budova málo kdy je, takže se společně podíváme dovnitř. Myslím si, že to teda má i půdu, ale pochybuju, že na půdu se dostanu. Ani radši nechci vědět, co tam je. Přijel jsem sem teda s mojí babičkou. Jo, takže ta tady je kvůli nějaké akci. Každopádně já teda jsem šel se projít jako do tady vesnička, no, tak jako obec, vesnička. Šel jsem se projít do vesnice s tím, že teda jsem, když jsem cestou zpátky šel tady k zámku, tak jsem tady objevil toto, s tím, že teda tady kousek je ještě teda prasečák, tam je další opuštěná velká budova. Nevím, můžu se tam nakouknout, jestli se tam dostanu, ale nic neslibuju. Jo, je dost možný, že se tam nedostanu. No, my si pojďme přehodit kameru, no a pojďme se teda podívat dovnitř. Takže, přátelé, takhle vidíte hřbitov. A tady je ten baráček, já vám teď trošku couvnu kameru. Jo, první okýnko rozbitý. Jenom natáčím to v ruce, stabilizátor sebou nemám, takže abyste neříkali, že se to zase nějak extra klepe. Jo, takhle to nějak vypadá. Dveře jsou teda rozmlácený. S tím, že teda, no, pojďme se podívat dovnitř. Nevím, jako k čemu to zrovna tohle má jako sloužit. Každopádně půdu to má, to je tadyhle nahoře, ale tam pochybuju, že se dostanu. Tady je brutálně ticho. Já když chvilku stichnu. Tady je brutálně ticho. Nevím, k čemu teda zrovna tohle má sloužit, přátelé. Jako pokud to víte, napište to do komentářů. Tady je vidět, že jsou nějaký, nevím, jako kameny na hrob. Tady si z toho někdo udělal jako lavičku. Jo, tady nějaký mříže, nebo co to je, no. Připadá, že tohle je na okna. Ale jako zrovna k čemu tohle má sloužit, jako myslím si, že možná to je na rakev, tohle. Tyhle ty dvě věci, že jsou na rakev. Tohle, jestli je nějaký stůl rozbitej, nevím. Tady je nasráno, tady jsou nějaký prasata. Jako řekněte mi, který debil se jde vysrat na hřbitov, jako to, tohle ne, jako tohle nechápu. Na půdu nepolezu, když byl schopný jako si to tady nějak přizpůsobit, aby jsem se tam dostal, ale nepůjdu tam. Nechci radši ani vědět, co tam je. Bo. Tam totální, total tma. Jsou tam nějaký věci, je to vidět, ale jo. Tohle prostě nebere mi mozek, jako na co, je to zdemolování celý. Píčo, doufám, že tady na mě nic nespadne, vole. Se nějaký rozpadlý. A tady je vlastně ta druhá místnost. Druhá místnost, který vůbec nic není. Ani jedno okno to nemá. Je taky vidíte na hřbitov. Tady z toho úplně. Tady je ta kurva v každém rohu nasráno normálně. Tady vidíte normálně jak na hřbitov. Je to normálně veřejně přístupný, hřbitov je otevřený. Já vím, jestli zase mě budete chtít zkusit tady třeba večer v noci ghost. Pičo, vole. Ghost hunting nebo cokoliv. Tadyhle třeba vidíte, vole, ještě květiny z hrobu. Jako
celá mazec, jako že tohle se znamená najdu opuštění, to jsem teda nečekal. Takže jsou teda jako komplet rozbitý. Všechny okna, co tam byly, jsou úplně v hajzlu. Ty vole. Tak za sebou jako takhle zavřeme. Tady za sebou zavřem to okno. Do prdele. Píči, skurvej. To ani pořádně nejde. Já už vím, proč to nejde. Takže tadyhle to je rozjebaný. Tohle otevřu. Se na mě vysype. To je celý zkroucený. Tamhle vzadu vám to přiblížím. Tady lensta opuštěný, tohle to je celý opuštěný. Jinak tohle to je normálně prasečák, tady to. Takže já uvidíme, jak na tom budeme. Jinak tady je normálně prostě hřbitov. Nebudu vám to procházet, protože hřbitov je snad každý tejnej. Jo, až teda na tenhle takovej vorezlej starý. Jo. Vypadá, že se o to moc nikdo nestará. No nic, já se vám ozvu, až budeme tamhle a uvidíme teda, jestli se tam dostaneme nebo nedostaneme, ale pochybuju o tom, že to je celý oplocený. Takže přátelé, zde vidíte ten barák opuštěný velký. Jenom vidíte i, že jsem za plotem. Teda nejsem na druhé straně, ale jsem tady na normální cestě, kde se dá dostat. Tam se teda nedostaneme, dojdeme teda ještě tady k hlavní bráně. Ale dál za ten plot se nedostanu, já jsem teda zkoušel to obejít tady z druhé strany. Ale nejde to. Není tam jakákoliv možnost, kudy se tam dostat. Takže budeme muset prostě jenom takto okolo. Jinak tamhle vzadu prostě jsou nějaký stroje, nějaký kontejnery. Tady je takový krásný kotě malinký. Takováhle krásná kočka tady je okolo mě. Jinak s tím, že teda tamhle vzadu je nějaký kontejner, přátelé. Tady to celý je nějaký celý opuštěný, zdemolovaný. Jo. Rád bych se dostal za plot, ale nedostanu. Patří to celý nějakému zemědělskému průmyslu. Absolutně nevím, o co go. A tady ta kočka krásná je tady stále se mnou. Miau. Čičo. Nazdar, čičo. Podívej se do kamery, čičo. No, tak dneska je to samý krásný překvapení, nejdřív barák na hřbitově, ty tohle ještě kočka. Takže přátelé, já teda doufám, že se vám tohleto krásné, kratouninké video s proskoumávačky na tom hřbitově líbilo. Tadyhle to teda neproskoumáme. S tím, že teda doufám, že se vám líbilo a my se uvidíme u dalšího videa. Tak se tím mějte, ahoj.